Wow, tak jo, měli bychom být online. Dokonce tady je vidět i krabica, ale to je v celku jedno. Tak, vážení přátelé, vítejte u XCOMu, vítejte u deskové hry XCOM. A já jsem tady zatím sám, Kačenka dorazí za malý okamžik, ještě se mi někde toulá venku na kávě, ale údajně už je za rohem. Nicméně já jsem stream nahodil, abych měl jistotu, že mi nikdo z vás neuteče. Tak, co je dneska na pořadu dne? Dneska je na pořadu dne XCOM The Board Game. Já rovnou tadyhle ještě provedu takovou drobnost a to, že vypnu hudbu. Zvuky si můžem nechat, ale vypnu hudbu, protože to si myslím, že je zbytečný. Ve své podstatě, o co se jedná, máme tady deskovou hru, která se hraje napůl v reálném čase a napůl v čase nereálném. No dobře, to jsem se zamotal hnedka na začátku. V podstatě jde o to, že tato aplikace, která je nezbytná pro hraní deskové hry XCOM The Board Game, nebo XCOM deskové hry, vám určitou dobu stopuje čas, za který vy musíte udělat nějaké úkony. Musíte poslat na mise vojáky, musíte hlídat, jak se objevuje UFO, musíte tam posílat stíhačky, abyste to UFO ničili a tak podobně. A to všechno děláte v nějakém časovém stresu. Ta hra vám odtikává, vy máte sice možnost si to na malý okamžik zapauzovat, ale stejně je to o tom, že vlastně ta hra na vás tlačí. Nevím, jestli někdo z vás hrál třeba deskovou hru Space Alert od Vlády Chvátila v Čechách, ji známe poměrně dobře. To je hra, která v podstatě dělá to samé, což znamená, na začátku vám dá nějaký časový rámec, v rámci kterého se musíte realizovat a je to trošičku pod stresem. A potom následuje část, kdy máte vyhodnocení. To už se můžete flákat, to už žádná časová míra nefunguje a vy můžete v klidu vyhodnotit, nakolik ty vaše akce byly úspěšné, co se vlastně stalo, jestli jste dopadli dobře nebo špatně. Jinak je to hra plně kooperativní a budeme hrát ve dvou. Já budu hrát tady na téhleté části, kterou vy vidíte nahoře, a potom z vašeho úhlu pohledu na levé straně, to jest tady, bude hrát Kačenka. Oba dva jsme si vzali dvě role, protože hra je v podstatě určená pro čtyři hráče. Vy máte možnost hrát samozřejmě v menším počtu hráčů, ale ta hra má prostě nějaký své role, jako například důstojník centrály, velitel jednotky, Kačenka tady má náčelníka štábu, vedoucí výzkumu a v podstatě všechny tyhle ty role musí být v každé hře XCOMu zastoupeny. Nemůže se stát, že hrajete ve třech hráčích, takže prostě třeba důstojníka centrály hrát nebudete, vyhodíte ho ven a vyprdnete se na to. To se vám nestane. Vždycky hrajou všechny čtyři role i v menším počtu hráčů. Což samozřejmě znamená, že pokud hrajete jenom v jednom jediném hráči, tak to může být docela slušný masakr, protože v takovém případě ten jeden jediný hráč musí obsáhnout všechny čtyři role. Takže já osobně doufám, že se toho zhostí třeba Kubert jednou a že se pokusí zahrát XCOM v jednom hráči, protože to bych já teda osobně rozhodně chtěl vidět naživo, protože to je pro mě naprosto nepředstavitelný. Ostatně uvidíte za malý okamžik, i v těch dvou hráčích je to docela masakr. Osobně si myslím, že XCOM je v podstatě taková hra primárně pro čtyři hráče. Ale dá se i v menším počtu. Ale samozřejmě už jste trošičku zatížení tou herní situací. Tak, jinak já slyším, že Kačenka už je tady, takže za malý okamžik se do toho určitě pustíme. Jinak jsem rád, že nám naskakujete na stream, vidím, že se připojujete, to jsem hodně rád. Jinak samozřejmě můžete se nás na cokoliv ptát, můžete cokoliv komentovat, my vám samozřejmě rádi odpovíme, nicméně když budeme zrovna v té fázi toho odtikávání, kdy ta aplikace nám odměřuje nějaký čas, tak asi nebudu schopen číst ten chat a vysvětlovat vám třeba nějaká pravidla a tak podobně. I když se samozřejmě pokusíme všechno komentovat,
ale spoustu věcí budete prostě muset otušit, anebo případně vám je zodpovíme až v momentě, kdy skončí vždycky ta část, ta rychlá, a nastane to vyhodnocení, tak v rámci toho vyhodnocení vám vždycky něco řekne. Jinak ta část hry na čas není zas tak dlouhá, takže a různě se to střídá, takže bychom měli být schopni s vámi komunikovat, ale bude to samozřejmě o něco horší, než když jsme streamovali v minulosti například Zaklínače. Takže já vám napíšu aspoň na chat ahoj, abyste věděli, že jsme ready. Teď tam vidím nějakých 16 lidí, což je krásný, a věřím tomu, že to ještě trošičku naskáče a že s náma budete hrát XCOM The Board Game. XCOM, desková hra, se líbí to board game, to zní úplně krásně, ale samozřejmě hrajeme lokalizovanou verzi, což znamená XCOM desková hra. Vydavatelství Blackfire nám ji zapůjčilo do redakce a díky tomu vy se můžete setkat s touhletou deskovou hrou u nás na streamu. Tak, vítej nám, Kačenko. Ahoj. Jsem ti uvařil už čaj, máš ho tamhle na parafetu. Ty jsi boží. Tak neseš ji takhle zadem, nebo jak myslíš, že to zvládneš? Já myslím, že to zvládnu. Tak se pojď posadit. Tudy. Já už jsem uvítal diváky, takže můžeme se do toho pomaličku pustit. Pustíme se do přípravy, ještě je potřeba udělat pár menších kroků, co se týče setupu hry, protože přímo i setup hry je řízený aplikací. Vy v podstatě nemáte možnost si tu hru předsetupovat, aniž byste zapli na té aplikaci tu hru. Jinak vám můžu ukázat ještě pravidla, co jsou v krabici. Vidíte, že tam skoro nic není. Většina pravidel je právě v té aplikaci mobilní. A je možné, že budeme dělat chyby. Tohle to sice není naše první hra XCOMu, my jsme se na to snažili připravit. Ale samozřejmě nevylučujeme, že nějaké chyby dělat budeme. Tohle je naše třetí hra, Kačenko. Třetí hra a myslím, že na toto se připravit nelze. Na toto se připravit nelze. Snažila jsem se připravit ve vlaku cestou sem a nešlo mi to. Kolem jaké ceny se hra pohybuje? Už jen od pohledu mě dost láká. Tak... No, tohle je vždycky taková záludná otázka pro mě, jak já se nepohybuju v obchodu, tak povím, určitě je to nad 1000 korun, ale myslím, že to ku podivu není nějak hrubě nad 1000 korun, že se dá sehnat za relativně dobré peníze. A pozdraven buď Ozzy Osbourne, to si myslím, že je krásný pozdrav. Tak děkujeme Václave za pozdrav, my se do toho za chvilku pustíme. Uděláme si setup, Kačenko, takže já tady dám přípravu dva hráči, půjdem dál. Na jakou se cítíš obtížnost? Já bych to nedramatizovala, dala bych normální. Normál? No, já myslím, že nás to minule na normální stejně jako potahalo za nosní dírky, takže úplně v klidu můžeme hrát normál znova. Já si myslím, že jo, takže dáme normál. Tak, půjdeme dál, aplikace nám řekne, že hrajeme invazní plán, takže já tadyhle nalosuju invazní plán. Ostatní nebudeme potřebovat. Vidíš, nápor. Nápor. Ne, píšu invazní plán. Aha. Jo, nápor. Aha, dobře. Tak už jsem myslím, se hnedka... Myslím, že tady, ze spoda jsem ho hnedka stihnul svičnout. Invazní plán je samozřejmě všechny ty karty, které jsem držel v ruce. A my si z nich musíme vylosovat jednu, v našem případě tu, která říká nápor. A to je kartička, která patří takhle. Pak se dá otočit, až nám řekne aplikace, ale do té doby my hrajeme s otočenou takhle. A pokud budou mimozemšťani útočit na naši základnu, což se bude dít tady v této části mapy, a budou útočit tak, že nám budou ty životy klesat vedle na ty červená pole, tak nám budou umírat vojáci, což je poměrně nemilé. Vojáků je samozřejmě nedostatek, ale ty kaučů já, takže se nemusíme o nic bát. No dovol. To určitě. Já myslím, že minule ti to s nima moc nešlo. Došlo ti v prvním kole a pak jsi měl chronický nedostatek. Já to hraju jako Eisenhower, prostě lidské síly jsou postradatelné. Tak, jo, ale platím za ně já. Tak, Kačenko, já tě poprosím, aby si nám vybrala mimozemšťany, který budou útočit na naši základnu. Budeme potřebovat sektoida, sektopoda, mutona, sektoid velitel a elitní muton. Jich docela dost, teda jako. Jasný, už to tady lovím, už mám 3 z nich. Takže sektoid, sektopod, muton,
sektoid velitel a elitní muton. Ještě hledáme. Elitní mutanty, sektopod se říká? Ne, jo, sektopod taky. To je takový ten robotický brčálník. Sektoid nebo sektopod? No, chci oba. Oba, výborný. No, sektoid, to je takový ten klasický, taková ta hlava skopová. Sektoid, k němu sektoid velitel. Toho budeme potřebovat taky. Na něj se teda moc netěším, až nám přijde zaútočit na základnu. A potřebujeme sektopoda. Sektopoda máme. A mutona a elitního mutona. Máme sektopoda, elitního mutona, sektoida velitele, mutona. Jasně. A sektoida. Dobře, měl bych být 5. Máme. Fajn. Tak, to mi můžeš dát asi mě, protože... Může si to zatím promíchávat, já to ještě projdu, jestli jsem nějaký jako nevytratila. Tak. Ale zatím to vypadá, že ne. Tady si budou pauzy na tříčko a nebo jestli nekouříme. My nekouříme. Mám dojít provodnici. To v příštím. Kdybychom hráli na snadný mod, tak možná, ale tak to dáme i z hodnici. U tohohle dlouhý kouř to zase takové jako nebude, takže... Tak jo. Tak Peťo, příště, až bude lehký mod, tak to dáme z hodnicí, ale teď to dáme non-stop. Ale nemělo by to trvat dlouho, já si myslím, že tak hodina a půl, než nás to vyklepne. Myslím si, že příliš dlouhého trápení se nedočkáme. Tak, mimozíci jsou zamíchaný. Jedem dál. Kačenko, sídlíme v Austrálii tentokrát. Mm-hmm. To je tu tok. Takže naše velitelství bude v Austrálii. A tudíž ty si potřebuješ nalistovat Austrálii. Mm-hmm, jasný. Takže šmanenku, kdo troubí. Tak. Teď se ukáže, jak ji poznám jenom podle tvaru, mámí. To ta s tím zobáčkem. Mm-hmm. Zbytek mi můžeš dát, zbytek nebudeš potřebovat. Takže jsou tady malinko představím. Specifické karty právě podle toho, kde máte velitelství. Jo, kde je umístěné na té herní mapě a podle toho dostanete kartu a tam má nějaký specifický herní význam. Tak. A jeden člověk se nás ptá, jak se to podobá herní předloze. Já osobně si myslím, že je to takové sporné. Osobně si myslím, že pokud máte rádi XCOM, tak byste si měli pořídit třeba tohle. Galaxy Defenders. To si myslím, že v podstatě XCOM bez nápisu XCOM. Ale co se týče XCOMu jako takovýho, tak samozřejmě nějaká ta inspirace tou počítačovou předlohou tam je. Potkáváte se se starými známými. Na druhou stranu všechno se řeší z takového toho strategického hlediska, což znamená, řešíte tu obranu jakoby globálně po celém světě, to ostatně uvidíte za malý okamžik. A my se tady máte takové velmi abstraktní, který vlastně chodí semhle do týdenní části a v podstatě tam jenom musíte vystřílet nějaký mimozemšťany, ale je to celé velmi, velmi, velmi abstraktní, takže tam bych nečekal nějaké velké strategické rozhodování. Ono taky je potřeba si uvědomit, že tohle je hra, která do značné míry se právě hraje v reálném čase a tam ta hra samozřejmě vám nemůže dávat nějaká jako úplně íbr strategická rozhodnutí, protože byste neměli čas nad nimi zamyslet. Takže musíte hrát v podstatě intuitivně. Tak, tohle tě nepotěší, Kačenko, základní úroveň paniky, jo. Takže nejlíp na tom bude tadyhle. Vždycky nevím, co to je, ale tohle. Asie. Ta je taková jako jediná dobrá. A pak všechny cancoury. A to je tenhle cancour i tenhle cancour, což je Jižní Amerika a Afrika. Tak ty už panikařej takhle. Asie, ta je tady. Tak ta už má nakročíno k globální panice. Evropa taky. A Austrálie, tam, kde sídlíme. Tak to taky na tom není moc dobře. Není dobré. Tak tohle je úroveň paniky toho, jak vlastně ve světě panikaří lidé podle toho, jak tam lítá samozřejmě to UFO a tak podobně. A my nesmíme jako XCOM dopustit tomu, aby světová panika vzrostla tady na tu oranžovou mez. Respektive, když se nám tam jeden kontinent dostane, tak to ještě jsme schopni ustát, ale jakmile se nám do té oranžové zóny dostanou dva ty kontinenty, kdyby se stalo například tohle, tak jsme prohráli.
To se samozřejmě nesmí stát. Prohrát můžeme i vícero způsoby, to ostatně možná uvidíte. Prohrát se dá například i tady, že nám mimozemšťani rozstřílí základnu. Pokud se tak stane, tak jsme taky pase a kalhoty do zvona. Tak. Tak, já se ještě tady vem k sobě toto. To na jakém, zase se nás tadyhle Petr ptá, jestli má nějaký vliv to, kde se nachází naše velitelství. Ano, má to vliv, podle toho dostaneme jakoby kartu, která má nějakou specifickou schopnost. Ale zatím jsem ještě nenarazil na nějaký další hlubší význam. Hmm. Je to vlastně, modifikuje to věci, které budeme mít k dispozici. Tak. Takže my máme v podstatě přípravu hotovou, Kačenko, co ty na to? Ano. Máme všechno zamíchané. Ještě psychická příprava. Nezapomeň se školit vojáky na elitní. Já se pokusím, no. Aspoň ale... v prvním kole bys mohl. No, uvidíme, co se stane v prvním kole. No, jest, samozřejmě. Posledně jsem na to, myslím, docela dobře zapomínal. V podstatě celou hru. V podstatě celou hru, super. Tak, ty víš, co můžeš dělat. Já se musím podívat, jak to tady máme. Já ovládám satelity, který můžu umístit sem a můžu přesouvat pomocí této karty. Tak můžu přesouvat satelit, přesouvat ufouny mezi různými kontinenty, případně dávat na oběžnou dráhu. Potom mám satelitní přenos, to je krásná kartička, ta mě vlastně umožní tu kartičku tapnout ve fázi vyhodnocování a můžu opakovat hod cizáckou kostkou. To potom v zápěti uvidíte, to je taková věc, která nám bude neskutečným způsobem svinit. Bude nám zabíjet vojáky, jak tubera a tyfus dohromady. Tak, pak mám tady ještě dvě kartičky, tak já to jmenuji ještě takhle jednoduše. Tadyhle mám řízení misí, tam můžu v podstatě, to je takový lepení na poslední chvíli, můžu tam hodit satelit a když to udělám, tak můžu přesouvat nějaké naše jednotky z herního plánu do zásoby a zase z naší zásoby na herní plán. To jsem v podstatě nikdy moc nevyužíval a možná, že bych měl začít té kartě přicházet na chuť, protože asi má nějaký význam, ale uvidíme, možná to zvládnu zase nějak bez ní. Zemřít. Že zvládnu zemřít i bez ní. Poslední schopnost, kterou tady mám k dispozici, kterou budu používat ve fázi reálného času, tak je Skyranger. Tam můžu poslat dva vojáky a zabránit nějaké krizi. Krize bude řídit Kačenka, to jsou věci, které se nám budou dít a nebudou zrovna dobré. A jsou to věci, které jsou karetní, potom se pokládají semle na tuhle tu část. A jsou to věci, které nás samozřejmě sviní, takže my se budeme snažit to nějakým způsobem kaučovat. Mám nevděčnou funkci vybrat ze dvou hrozných věcí tu méně hroznou a mnohdy se to špatně posuzuje. Tak. A jinak Kačenka teda je ještě vedoucí výzkumu, takže se bude starat o... Všechny možné upgradey nebo respektive vynálezy, které nám pomůžou eliminovat tuhle tu šílenou hrozbu z vesmíru, ať jsou to různý vychytávky k... zbraním a nebo blablabla, různý prostě. Prostě budeš vymýšlet nové technologie, přesně, které budou nám k dispozici. To z toho krásně, budu vymýšlet nové technologie, už se na to těším. Taky máš k dispozici tady stíhače, pomocí kterých budeš kydlit ufouny. Ano, tohle je podle mě nevděčná funkce, protože budu mít na starosti rozpočet a taky velmi omezený počet stíhaček, který mi zmizej v prvních dvou kolech a pak už jich budu mít hrozně málo. Hlavně základ je, pokud někdo má hlídat rozpočet, tak si myslím, že to musí být i žena. No taky jsem si to myslela, ale po minulých, že nemůžu říct, že by mě to nějak jako dvakrát naplňovalo. Ale budíš. Tak, s výkřikem smrt emzákům ve spolek, jak tady píše Jirka, tak se do toho pustíme. Jinak ještě tady mám jeden dotaz, ten ještě zodpovím, než teda začneme hrát, protože ten je docela hezký. Ptá se nás jeden človíček, jestli je v té hře něco pro nás pozitivního. Je. V té hře přicházejí mise, které se dávají sem, a ty mise my můžeme plnit pomocí toho, že tam vysíláme vojáky, který mají nějaké specifické schopnosti, které se shodují s těmi symboly, které jsou tam dány, plus tam jsou většinou nějaký mimozemšťani, se kterými budeme bojovat. A když se nám to podaří tu kartu jakoby vyčistit, tak na ní jsou vždycky uvedeny dva efekty a ty jsou vždycky pro nás pozitivní a většinou snižují paniku ve světě, plus nám třeba dávají nějaké zdroje, které můžeme dál využít a tak podobně. Takže pro nás určitě je cílem plnit mise a zároveň teda nějak přežít do chvíle, kdy nám aplikace odhalí finální misi, tu finální misi splnit a vítězoslavně vyhrát. Případně zemřít s nějakou jako špetkou nějaké cti, nebo nevím, jak to říct.
Neprve to úplně na plný gule. Tak můžeme jít do toho. Jasně. Já to tady už mám připravený, takže fáze reálného času. Můžeme se do toho pustit a odehrajeme si první reálný čas a pak se zase můžeme na chvilku zastavit a budeme vyhodnocovat touto, zase můžeme komentovat, co jsme udělali, proč jsme to udělali. Jasně. Jo? Jasně. Máš udělané nějaký hromádky, třeba peněz? Mám takové, hromádky. Jo, aby to odsejpalo. Jasně. Takže jdeme do toho, takže já, co by důstojník centrály, spouštím první fázi reálného času a začínáme hrát právě teď XCOM desková hra. Připravuji. 3, 2, 1, úplně se mi vrátily kulky zpátky do těla tou nervozitou. Tak, vedoucí výzkumu má nové technologie k dispozici. Yes. Rozpočet XCOMu na toto kolo bude 12 kreditů. Výborně. Hotovo. Perfektní. A na naši základnu útočí první nepřátelé. Je tam sektoid, který napadl naši základnu. Budu si s tím muset poradit. A musím vybrat nějakou misi, kterou budeme plnit. Takže já se podívám, co by se nám tak mohlo hodit. Tak, sniž paniku v Asii, sniž paniku v Evropě. Tak já si myslím, že v podstatě obojí je berný, dáme to takhle. Tak, půjdeme dál. A bylo detekováno UFO, takže už první UFO mě na nás útočí. Jedny nahoře u rusáků, jedny dole u protinožců. Kačenko krize, náčelník štábu musí vybrat nějakou krizi. Mm-hmm. Bože, kde je Evropa? Dáme tam tohle. Jsem ti to na chvilku zapauzoval, aby jsme stejně přišli o tu pauzu. Přiděl výzkum na výzkumnou stanici 2. Ano. Bude to něco, co se nám bude hodit? Jo. Můžu. Můžeš. Tak, další krize. Ježiši. Na začátku je vždycky tolik krizí. Jen přijdeš, už máš krizi. Ježiši Kriste. To je prostě hrozný. Mám ji odbouchnout, taky tam dojají odbouchnout. Dobře. Můžeš, jsou to přidej dvě UFO na oběžnou dráhu, takže... Dávám ji pryč. Takže, jak chceš, můžeš se tam klidně. Nepřítel na základně. Nouzové zdroje jsou k dispozici. Výborně, takže si vezmeme aspoň 3 peníze a uvidíme, co se stane. Můžu? Jo. Tak, jdem dál. Nasadíme jednotky na misi. Tak, co pak tady máme? Hlídáš mi nějak rozpočet, Kačenko? Kolik máš jednotek? Zatím jedno. Teď něco dávám na misi, mám tam sektoida, docela by se mi líbilo ho rozstřílet, kdybych to udělal nějak... Já zase nebudu blbnout, ale dal bych tam 3. Dobře. Tak, máme detekované UFO na oběžné dráze a blbnou nám Severní Americe. Jasný. Můžeš přidělit výzkum na pozici 1. V první laboratoři něco zkoumáme. Ano. Tak. A můžeš rovnou přidělit i do třetí laboratoře nějakou novou technologii. A přiděl k ní prosím i nějaké výzkumné pracovníky, kteří nám zajistí nějaké fišmutáně. Ale pozor na rozpočet, jo? Tyto výzkumy, já vím, já si dávám pozor na rozpočet. Dobrý. Tak, já jdu bránit základnu a možná, že bych to tak jako úplně neblbnul, ale dva. Co ty na to? Dva dobrý, ale už bychom neměli moc potom už se rozšoupávat. Jo, bylo by dobrý, kdyby jsme máme pak ještě 4 nakoupili. Peníze. Ono něco budeme potřebovat ještě asi. Tak. Nemůžeš ho přesunout z té oběžné dráhy? Můžu ho přesunout jo, z oběžné dráhy, ale... Jo, já budu rozmisťovat stíhačky, já bych takže možná... jsme zase v mínusu. Nasaď stíhačky. Počkej, ale já ti přesunu k sobě. Já je dám na oběžnou dráhu a pak tam pošlu já satelity. Tak dvě stíhačky jenom, jo? Já jenom sem a... Tak, nasazuju satelity. Maximálně 2 a jsme na 0. Dávám 2. Nic už toho dát nemůžeme. Nepřítel na základně, tady to bude horší. A je konec. Dobrý. Fáze reálného času končí. Tak. Tak, já se podívám, co jste nám psali, už na to jsem fakt neměl čas. Tak, co se děje? Václave, ufouně na nás útočí, to je v podstatě všechno, co se děje a nebude to vůbec růžové. Já osobně si myslím, že tady už ta základna třeba sama o sobě zažije nějaké krušné časy.
A jo, tohle jsme mohli ještě přesunout, co? To jsme neudělali moc dobře. To se nedá nic dělat, asi ta Asie je nejméně ohrožená zatím, takže bych jí moc neřešila. Tak, jenom abyste byli v obraze, my jsme samozřejmě udělali nějaké akce, snažili jsme se je udělat, jak nejlíp jsme mohli, jak nejlíp bylo v našich silách pod tím tlakem toho času. A teď vlastně se zjistí, co se dělo, jak to dopadlo a tak podobně. Takže jdeme vyhodnocovat, začneme fázi vyhodnocení. Takže náčelníku štábu, zkontroluj nám prosím rozpočet. Ano, takže máme tady dva satelity. Máme tady dvě stíhačky, to jsou dohromady 4, 8 za další dva vojáky. Je 6. Jo, pardon. Takže 6 a 3 je 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 kreditů. Přesně na nule. Raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5. Takže jsme na nule, jo? Ano, jsme na nula. To není úplně dobrý, ale mohlo by být hůř. Není to dobrý, ale bohužel prostě... Jasný, jasný. Někde jsme dali o jednu víc, než jsme, nebo o dvě víc. Jasný. Jinak my jsme vlastně hráli akce, ale právě v této fázi vyhodnocení za ty akce v podstatě ano, musíme zaplatit. Opět jsem to tady prostě prokoučovala, ve fázi reálního času jsem měla využít tuhle kartu a samozřejmě jsem na ní zapomněla. Znič jedno UFO, ale lze to navíc využít jenom, když je Austrálie ve žlutém, tady v tom vlastně, tady na tom žlutém ještě části toho herního plánu, takže... Až do příště. Příštím kole na to snad nezapomenu. Ono těch karet na hlídání je opravdu, je hodně, opravdu dost. A když tady se musíš rozhodnout mezi tím, co budeš zkoumat a musíš přečíst všechny ty texty, tak je to náročný, no. Možná, že nejsem si jistý, jestli jako bylo nutné jako zkoumat až tak hodně. Bohužel. Třeba, že jsme tohle vynechali v podstatě. Jako, víš, jo, na to jako kolo, mohlo se. Jo, mohlo nakoupit se, za to nějaký vybavení. Akorát, že problém je v tom, že když nic nevyzkoumáme, tak se nám pak bude hůř hrát. A navíc ta karta krize nám trošičku v tom výzkumu zatopí, takže proto jsem tam nepředpokládám, že bychom vyzkoumali všechno, co tady máme. Když vyzkoumáme tu druhou, tak to budeme rádi. To konec konců za chvíli zjistíme. Takže náčelníku štábu teď by si mohla povolat nové stíhačky a nové vojáky tady ze zásoby, ze středoherního plánu, ale my už nemáme, ani nemáme peníze v rozpočtu. My jsme utratili za naše akce v rámci kola, takže už nic nakupovat nebudem. A podíváme se místo toho, jakou krizi tady máme přichystanou, co tam vlastně náš náčelník štábu povolil, aby tam prošlo. A je tam přesun jednoho výzkumníka z každého výzkumného úkolu do rezervy.